Moje profese je o tvořivosti, o vstřícnosti, o naplnění nápadu jiných. O kráse. Maminka je krejčová, což mluví samo o sobě. Takže když se lámal chleba nějak v 8. v 9. třídě, tak já jsem chtěla být zlatnice původně, protože jsem byla vždycky manuálně zručná celkem. To tatínek řekl, že v žádném případě, protože by musela někde do jižních Čech na internát a to mě jako nepustí. Takže padla volba na krejčovinu a rodiče si to velmi nepřáli. Já jsem si to prosadila. Šla jsem na učňovský obor, učila jsem se pro módní tvorbu a bylo zajímavé, nebo je zajímavé, že paní mistrová Hermanová, když jsem teda u ní byla v učebním oboru, tak říkala, že se tomu nikdy nemám věnovat, protože to je všechno špatně. V divadlu jsem se dostala tak, že jsem šla nakupovat do centra, protože nejsem z centra. Přišla jsem na zastávku a tam stála moje kolegyně, se kterou jsem pracovala v té módní tvorbě. Dali jsme se asi po 10 letech do řeči a ona říkala, zháníme někoho na krejčovnu. Já jsem řekla, super, přijď s životopisem. Já jsem přišla. Toto je kostým z Maškarády, měla ho na sobě Lada Bělášková. A to se přiznám, že to skoro nikdo nechtěl šít, protože jako holky se většinou těch pavouků štítíme. Musela jsem přemlouvat děvčata, aby na tom kostýmu pracoval někdo, protože to tam ty pavouky nikdo nechtěl našívat. Od té klasické krejčoviny, na kterou jsem byla zvyklá na zakázce, když jsem pracovala, tak se to liší tím, že vlastně se šije se všech materiálů. Na zakázkovém krejčovství se nedostanete k materiálům nebo ke kostýmům z likry. Tady šijeme opravdu všechno. Tady šijeme prádlo, korzety, krajky, šaty. Toto je našíváno na stroji, ale všechny ty ornamenty, protože ty perličky my nedáme pod stroj, takže to všechno je našíváno ručně. Když začínáme novou hru, tak se šéfovou tady krejčoven oslovíme výtvarníka, domluvíme si první schůzku, proběhne explikace, kdy se potká celé divadlo a řeší se tam všechno. Ona potom teda domluví tu schůzku tady s náma na krejčovnách, předá nám návrhy kostýmu a když si nad těma kostýmama povídáme, tak už si povídáme, z jakých materiálů by to mělo být, který kostým. Já jí říkám připomínky, když třeba ty dámy znám, které ten kostým mají na sobě mít, tak říkám připomínky, jakože nechce mít holé ruce a má třeba návrh kostýmu s holýma rukama, nebo nemá ráda velké výstřihy, nebo naopak jsou děvčata, které nemají rády stojáčky u krku, že je to dusí. Takovým nějakým způsobem. Občas si pamatuju i někdo, když má třeba alergii na peří, tak to si pamatuju, nebo na kovové látky, to si pamatuju. Takže to řešíme už u toho úplně prvního předání kostýmu, aby se nestalo, že výtvarnice koupí materiál na kostým a ten potom nepoužijeme. Tady máme prostě knihu, ve které máme všechny míry, asi za 30 let, všechny děvčata, které nám tudy prošly. Každá hra vlastně, když se začíná dělat, tak já ji dostanu ve složce dostanu obsazení, dostanu návrhy. Potom, když máme nachystáno, přijede výtvarnice znova, domluvíme se na termínu a musíme se sjednotit, aby byly kostýmy nachystané, výtvarnice měla čas přijet a hlavně, aby ty dámy, pro které ty kostýmy máme nachystané a chceme je zkoušet, aby tu byly, vyzkoušíme, řekneme si připomínky k těm kostýmům, předám práci děvčatům šít a já už pracuji na dalších hrách, protože musíme tady dělat souběžně 4 inscenace najednou. Při takovém světle zkoušíme kostýmy, protože je to světlo, kdy opravdu vidíme detaily, dobře se nám píchá do toho kostýmu, dobře se nám špendlí a tady uděláme blík a teď máme světla, jaké jsou na jevišti. Většinou to trvá 2 měsíce, 2,5 měsíce podle časové náročnosti na tu inscenaci. Jsou inscenace, ve kterých máme 8 kostýmů a jsou inscenace, ve kterých máme 160 kostýmů. Takže my to musíme i organizačně udělat tak, abychom to prostě všechno stíhali. Tady třeba máme Labutí jezero a to je látka, která se nekoupí. Idea představení byla podle Klimta. Takže toto my jsme dělali.
Měli jsme organzu, měli jsme dutinky, měli jsme zlatou látku a to jsme si všechno kreslili, všechno vystřihovali a takovým způsobem jsme vytvářeli vlastně látky. To šila jedna švadlenka, myslím týden, tady toto. Všechny ty čtverečky, trojúhelníčky našít, čtvereček, na tom ještě čtvereček, na tom ještě takové jako kávové zrno. Byla to krásná práce, ale bylo to nesmírně náročné. A v normální sezóně dělat takové představení je náročné. Nápaditost, jak co udělat, zkoušet, přiznám se, čím dál tím víc. Protože se nám výtvarníci vrací, takže už ví, čeho jsme tady schopni, už ví, čeho jsem já schopná. A oni ví, že pro mě každá nová věc je výzva, že já to mám ráda, naopak. Takže opravdu si vymýšlí věci, nad kterými musím hodně uvažovat. A u mě je to tak, že já, když mám nějaký oříšek, a děvčata moje se tomu vždycky smějí, říkají, divadlo by ti mělo proplácet vodu, já se prostě naložím do vany, tam ležím půl hodiny a to všechno vymyslím. Vymýšleli jsme, dělali jsme kostým z baletu Coppélie a ten kostým měl vypadat jako, že je ve vodě, že je lesklý, nemá to být látka. Takže se ten kostým udělal celý z igelitu. Kostým je z celotrikotu a potom je suknička, na tom ještě jedna suknička z igelitu a je to všechno spojené a vykosticované, aby to mělo přesně ten tvar, kdy jsme dostali přesný nákres, jak sukně má vypadat tvarově a my jsme se k tomu museli prostě přiblížit. Takže tyto kostýmy, na které se díváte, tak to jsou kostýmy z Traviaty. To byla strašně krásná práce pro nás. Jsou jednoduché, jsou nazdobené, s výbornou výtvarnicí. Moc pěkně se nám to dělalo, jen to bylo zrovna v sezóně, kdy jsme na to neměli úplně až tak moc času, takže jsme si to nevychutnali. Představení, které teď běží, jsou asi nejkrásnější kostýmy, které se nám strašně dobře šily, strašně jsme se na to těšili, máme z nich velkou radost, jsou Květiny pro paní Hrysovou, kdy je tam ta modní přehlídka. Tak to jsme se opravdu vyřádili, protože to jsou kostýmy takové trošku přehlídkové, trošku plesové. Nám se to moc dobře dělalo, moc pěkně se nám pracovalo na tom. Mé nejoblíbenější období samozřejmě, co se týče módy, to není móda, to jsou princezny. Jsme v divadle, takže nás všechny tady strašně baví volánky, flitry, krajky. Pokud přijde taková hra, jsme všichni nadšení a pokud vidíme v realizačním plánu, že nic takového nám tam nehrozí podle her, které tam jsou nastavené, tak jsme trošičku smutné a pak máme výtvarníky, kteří s námi spolupracují dlouhodobě a oni pak přijdou a my říkáme, nemohlo by trošku flitru. Pak máme kostým, kdy tady se vlastně točily ručně růžičky, takže to si holky, aby nestrácely v pracovní době čas, tak to si brali domů na sobotu, neděli. Profesionální deformace mám, když jedu v tramvaji a prohlížím si lidi, co mají na sobě. Nehodnotím, jestli jim to sluší, nesluší. Ne vůbec. Spíš hodnotím, jak je to ušité. A to taky jako není jejich vizitka, ale spíš střihové konstrukce a tohle mě zajímá. Ale když vidím něco v televizi, tak opravdu si vezmu brýle a sedám si až k té obrazovce a dívám se, jestli uvidím, jak to tam mají. Dělám krásnou práci v tom, že vidím výsledek za sebou. Když něco ustřihnu, pak to vyzkouším. Děvčata to ušijou podle mých nebo pokynů výtvarnice, tak prostě vidíme za sebou ten výsledek a většinou se to líbí. Většinou jako, že to lidi obdivují a to je krásné.